Pán Židek, dovoľte mi, aby som vás pozvala do môjho rodného kraja, v ktorom mám zaľúbenie, do Vyšných Ružbách, na ktoré som hrdá. A keďže viem, že veľa cestujete, ste vyčerpaní, vystresovaní, myslím si, že si u nás určite oddychnete a zároveň vám my ukážeme nejaké naše zdravé jedlá. Srdečne vás pozývame. Dobrej. Dobrý deň. Jarda Židek. Martina Konrádiová. Som veľmi rada, že ste prijali pozvanie do prekrásnej obce Vyšné Ružbachy, ktorá sa nachádza v lone 2 národných parkov. Neviem, či to viete. To mi budeme se všechno povyprávět. Všetko vám porozprávam, ale máme tu aj nejaké špecialitky pre vás pripravené, takže pôjdeme najskôr za pánom primárom. Dobrý deň, nech sa páči, pán primár. Dobrý deň. Vediem vám hostia. Vítajte, pán Židek. Jarda Židek, zdravím. Ale já bych vynechal procedury vaše, radši bych šel vařit, no ale tady paní Konrádiová říká, že musím. Keď ste sa dostali do našich rúk, tak musíme aj vyzistiť, aký je ten váš zdravotný stav, pretože vy sa staráte o to nebičko v papulke a my za to o to srdiečko. Kam jdeme? No, ideme na príjmovú ambulanciu, kde si vás sestrička príjme, niečo zmeria, zváži. To Tak, pán Židek, ja už vás teraz nechávam v rukách lekára. Vítajte. Dobrý den, Jarda Vy Židek. ste poznáte, Áno, samozrejme. takže ja si myslím, že... Jednou jdeš doktorovi a pak už chodíš furt doktorům. Áno. Máme tu aj teplo. Možno, že vám bude ešte teplejšie. No, to se bojím právě. Nech sa páči, poďte, posaďte sa, zmerám vám tlak, urobíme EKG. Sestrička vám povie. Tlak máte dobrý, 140, 80. Co mě paměť sahná, tak já jsem tak možná jednou v životě jsem byl na takovémhle vyšetření a to už je fakt dávno. Od toho doktora člověk začne tak jako vláčně, začne poslouchat, být hodnej, modlí se k Bohu, aby to dopadlo dobře všechno. Nech sa páči, pán Židek. Ďakujem. Tak co? No tak nie je to tak zlé, ako sa zdá na prvý pohľad. Přidat bůček a jít na žurku večer. Tak aj ten búček je možný, ale je treba si uvedomiť v tom stravovaní také preferovanie potravín na jednej strane a často sa zabúda na pitný režim. To je vlastne príjem tekutín. No, jasné. A to má byť až 2,5 litra denne. 2,5 litra denně, to je 6 piv. No, tak a už sme u toho. To bude okamžik pravdy. Ešte nech sa páči. Pravda je někdy drsná. Pán Židek, to je mušia váha v sumo. Takže, pán Židek, teraz spravíme také jedno zo základných vyšetrení, echokardiografické vyšetrenie. Voľne ležte, dýchajte a... Teď vidí celý národ, jaký mám velký srdce. Tam nepoznáte jenom, jestli je to srdce zdravé, že? Hej. Ale jestli to srdce je dobrý, to nepoznáte. Nie. To je Dobre. škoda. Takže nie je to tak najhoršie, Tak to je důležité. hovoríme, ale chvíľočku si vás tu necháme, aby sme vám mohli dať nejaké Já procedúry. to věděl, doktor, jak si jdete k doktorovi, jak si vás tam nechá prostě. No, vyšetření mám za sebou. A ako dopadli? Máte nejaké výsledky? Všecko v pořádku. Áno. Jenom tak, jakože musím trošku, Milánka, musím trošku jakože schodit, ale nic dramatického to není. Tak snáď aspoň nejakú životosprávu správnu. To je těžký v našem způsobu života, ale zase zjistil jsem, že mám velký zdraví a dobrý srdce, tak je to dobrý. Možno, že ste už aj trochu hladní. Velmi hladný. Veľmi hladný. Tak mám pre vás pripravené priestor, kde vás čakajú 2 dámy. Jdeme do profesionální kuchyně, jo? Áno, áno. Dobrý den, dámy. Dobrý deň. Jarda Židek. Ja som šťastná. Jaká? Šťastná. Šťastná, jako šťastná. Áno. Co? To budeme šťastný. Jarda Židek. Gondeková. Kodenková. Gondeková. Gondeková a šťastná. Áno. Dobrý. Tak
Tady to zvládnu už. Dobre, tak ja vás nechám a potom vás zavolám. sa uvidíme neskôr. Dobrý. Tak jo, tak jdeme na to. No, môžeme. Co budeme vařit? Budeme variť polievku, ktorá sa volá začurka. A ja som si pripravila džatky. To jsou regionální speciality. Áno. No tak skutí do toho, to mě zajímá. Tak kým Marianka bude robiť tie džatky, ja si idem pripraviť niečo na tú polievku. Aha, vy jste se A nechám nerozdělili, vás. jako jo? Áno. No tak jdeme na to. Takže potřebujeme teda, tady máme nějaký, se nám vaří brambory, Áno, koukám. takže tam máme Já zemiačky. teda si odložím zatím. A brambory uvaříme takhle úplně do mlíka, jo? Úplne do meka, no. To je dost vody, ale. To si potom scedíme tú vodu. Trošku si to pretlačíme. Môžeme si dať teraz tú hladkú moku. A mám tu furt šťouchat, ne? Nie. To potom si prikryjeme. To je hladká muka, hej? Hladká muka, áno. A kolik se tak dává? To Kolik si vezme? Áno, koľko si to vezme, aká bude hustota potom toho cesta. Teraz si dáme tú hrubú muku. Každá regionální specialita je tak, že co si vezme. Áno. A takže hladká a Hladká, hrubá. hrubá, áno. A nemícháme to? Nie, necháme to trošku prevrieť. Aha. A jak dlouho to budeme vařit? Takých 5-10 minút, Hej. ani toľko nie. A vy jste tady odsaď z Nie. Družbách? Ja stade nepochádzam, ja pochádzam z Goralskej dedinky Lesnica. Takže jste Gorálka? Gorálka. Takže môžeme golač. Takže to už máme teda povařený. Môžeme trošku sediť tej vodičky z toho a budeme to teraz poriadne štúchať. Dokažte, já to budu šťouchat. Nech sa vám páči. Úplne to musí byť kaša. Môžeme si tam prisypať ešte trošku tej múky. Sakra, to musím dát někam sem. Nech sa vám páči. Ale pro pořádný chlapy teda práce. No, trošku posolíme to. Držteme tu místo, to tam dám otěrku. Já to nějak vydržím. Sakra. No, Tohle dobre. děláte doma? No a? Však aj Bože. víno. No, dobre. Dáme to trošku naspäť na ten oheň. Je nám to trošku tak tá muka, tak prebuble nám to trošku. Dobře, tak já to nám nastanu a odestujeme si tu slaninku. Slaninu a šmalec. To je normální sádlo a při sádlo je vlastně šmalec, hej? Áno. No já ještě musím jít za primářem, tomu asi nepovím, teda co jsem tady jakože baštil. No, dobre, Si dáme na môžeme. stranu a vezmeme teda zpátky ten hrnec. Môžeme to preložiť do tej Do tej misy, hej? Trošku si to lyžičkou namočíme do tej masti. Asi to budeme... Džgankování. No, idete si vyskúšať? No, idem, no. Naberu. A takhle to jakože tam stáhnu, hej? Áno. Tak tam dáme dobre. tu slaninku, Dáme hej? tu slaninku, áno. Môžete aj tú mastičku tam naliať. Bych chtěl třeba trošku nějaký pažitky ještě nasekaný, nebo něco, aby to bylo barevný. Dobre. To vypadá nádherně. Na zdravie. Na zdravie. A nech nám chutí. Paní Mariánko, výborný, Také jemné, chutné, syté. ale hlavně rychlý. Tak, paní Julinko, Áno. my nejen, že jsme už navařili, my jsme už aj snědli skoro. Je to výborný, takže máte těžký úkol. Ty trumfnout paní Mariánku. No neviem, či vás trúfnem. Ale No, takže budeme potřebovat surový zemiáky, hej. Porezané na kocky. Voda jenom osolená Áno. a zemiáky tam šoupnú. Dobre. Medzi tým, kým sa nám uvaria tie zemiačky, si musíme načúchať zemiaky. Tak sa to dodělám. No. A je odkaď ste? Ja som odtiaľto z Vyšných Ružbách. Místní? Áno. Rozená? Áno. Ružbašanka? Áno. Zemiačky si trošku osolíme a nasypeme tam hladkú múku. Toľko, koľko nám príjme. Zamíchám rukou, Áno. ukažte. Mala by z toho vzniknúť taká mrvenička. No a teraz túto mrveničku si budeme sypať do Do tých brambor, tej hej? vriacej vody takým spôsobom, aby sa robil z toho také haluštičky. Aha. Si dělá jakože hustá ta polívka, nebo... No tak taká, aby sa najedla celá rodina. Tak, dáme víc. Áno. Mám veľký štáb. Keď vyjdú na vrch, sú hotové. No a teraz si zlejeme trochu vody Aha. Idem to tady slejt. a do toho zvyšku dolejeme mlieko. Čistě prostě mlíko, hej? Áno, dochutíme soľou. Máme tam trochu masla. Trochu to ozdobíme. Ty teraz necháme jenom previeť a Trošku hotovo. prevrie mlieko a polievka je hotová. Začurka. Dobrú chuť. Dobrou chuť. Dobrý. Paní Julinka a paní Mariánka nám dneska ukázali dva absolutně jednoduché recepty. Velmi rychlý, já osobně si myslím, že i chutný. Jednoduchá začurka a žatky. Žatky.
Doma vyzkoušejte, sami uvidíte. Dobrou chuť. Takže nás tady čekají koníci? No, máme tu vo Vyšných Ružbachoch aj koníky, ktoré využívame na liečebné účely. Že to nebude romantická projížďka? Bude to hypoterapia, liečebné jazdenie na koni. Máme tu odborníkov, hypologov, ktorí nás prevedú, povezú a porozprávajú nám niečo o tom. Já jsem měl strach, že se budu muset dostávat do těch třmenů, jak indián. Jak se jmenuje koník? To je Leon. Ahoj Leone, já jsem Jarda. Aby mě unes, to je krásný. Já si vezmu otěže do ruky. Já nemám ale třmeny, jak to? Pretože pri procedúrach sedlo klasické nepoužívame. Samotné strmene v sedle deformujú set, menia postavenie toho človeka, ktorý v ňom sedí a nemôže byť to telo vzpriamené a uvoľnené, ako má byť pri procedúre. A ta procedura je zaměřená na co hlavně? V našich podmienkach pre ľudí s kardioproblémami, aby v podstate odblokovali svoje fyzické i psychické problémy, ktoré sú s tým spojené. Zameranie drvivé je na chrbticu, keďže chrbtica je vstupnou bránou nervov. Takže ako náhle sú problémy s chrbticou, sú problémy aj s orgánmi. Dobre, skúsime rozpažiť obe ruky, sedíme vzpriamene, držíme sa nohami. Pri výdychu si ruky uvoľníme, spustíme nadol. Leon, stoj. Hlboký predklon, skloníme sa dopredu, vydržíme v predklone. A opatrne prejdeme do záklonu. To je dobrý, na tom se leží parádně. Jsem ještě nohy také nahoru, tak na gauči. Leone, ty jsi hodnej. Tak poďme za krásami Ružbach trošku. Dětičky to musí úplně na tom ulitávat. Snažíme sa ako venovať samozrejme aj deťom, ktoré majú jednak fyzické a jednak aj mentálne postihy, aby sme im tým trošku ako spestrili a skvalitnili ten ich život. No a vy jste se jak dostal ke koním? Vy jste jako koňák, nebo jste vlastně doktor? Prvotný bol šport, venoval som sa parkourovému skákaniu. Takže vy jste vlastně vyměnil práci s Leonem a zdraví jiných lidí za medaile? Tak No, určite- obráceně vlastně. Tak určite je to krajší pocit vidieť, ako vám pred očami dieťa, ktoré iba ležalo, začne chodiť. Ako dostávať nejaké stužky a medaile. No a to je ono, jak jsem se bavil dneska s doktorem. Že? Dobrý srdce. Dobrý srdce, áno, áno. Tak to treba hľadať u nás, kto ho nemá. Takže jelikož jsem ve Vyšných Ružbachách a tady se trošku léčím, tak jsem si připravil jídlo, který se hodí do prostředí a na večeři pro paní Martinu připravíme kuře s kuskusem. Začneme marinádou na kuře, což já použiju harisu. Dáme si zhruba tak půl lžičky klasické dasci a 1 lžičku římské a zhruba tak asi 1 lžičku semínek koriandru a pěkně to v mažári nadrvíme. Tak když mám nadrvené koření, tak si nakrájíme zhruba tak asi 3 stroužky česneku, 1 čili papričku a zase nadrvíme. Tak přidám zhruba tak asi 2 lžičky olivového oleje, trošku mleté papriky, trošku soli a trošku cukru. No, vezmeme si kuřecí prsa, harisu s kuřetem pořádně promícháme, tak aby se dostala ta chuť úplně všude. Potom přidám si tak 2-3 lžíce bílého smetanového jogurtu a zase pořádně promícháme. Takhle připravený kuřecí maso si dáme do chladničky odpočinout minimálně 3 hodinky. Teď přijdeme k přípravě kuskusu. Vezmu si mango, jednoduše hloupeme, seřízneme od slupky, nakrájíme na kostičky, dáme do mísy, pokračujeme papáju, lžičkou, takhle vyndáme semínka. Další věc, kterou použiju, je paprika. Papriku jsem opálil, potom jsem oloupal slupku, tím zachovám chuť papriky, ale zůstane krásně křupavá. Další věc, kterou použiju, je okurka. Do mého jídla ji loupu, vyndám jadřenec. No a okurku nakrájíme úplně stejným způsobem jako ostatní ovoce a zeleninu. Zkusíme ten poměr do toho salátu udělat tak, aby byl skoro stejný. Vezmu zase kousek čili papričky, paradajky, který jsem si předem spařil v horké vodě, oloupal a vykrojím si z nich jadřenec. Pokud víte, že salát budete skovávat do druhého dne, tak doporučuji paradajku nedávat hned, ale přidávat ji až těsně předtím, než budete jíst, protože paradajka by vám mohla v tom salátu změknout a pak to není dobrý. Další věc, kterou budeme potřebovat, je trošku jarní cibulky a trošku zelených konců sporku. Mám tady trošku mladého hrášku.
Vznikla nám takováhle nádherná paráda. Nyní salát dochutíme. Budeme potřebovat trošku citronové šťávy, trošku pomerančové šťávy a trošku limetkový. Přidáme trošku olivového oleje. Dáme sol. Další věc, kterou přidám nakonec do salátu, listy šťavelu. Samý zdraví věci. Pan doktor, kdyby tady byl, tak mě pochválí. A natrháme lístky koriandru. No a když máme takhle připravený základ na salát, tak začneme opékat kuře. Vezmeme trošku olivového oleje, necháme rozpálit. Když máme pánvičku rozpálenou, pěkně kůží dolů položíme na pánek a pomalu budeme kuře opékat. Kuřecí prsa máme pěkně opečený. Vůbec se nemusíte bát, když je máte takhle trošku černý, protože to nám způsobila ta marináda a vlastně trošku se nám tam vlastně připek jenom ten jogurt, ale vůbec to nevadí tomu masu. Kuřátko nezapomeňte péct pomaličku, aby se hezky prohřejvalo a když už ho máme hotový, tak ho takhle zatížíme nějakou pokličkou nebo kastůlkem nebo něčím, dám si ho na stranu a nechám ho dojít, aby to teplo prošlo úplně přes celý kuře, aby nebylo syrový. No a během té doby, co nám to dojde, tak si připravíme poslední záležitost a to je kuskus. 3 nabíračky vody, který přivedu k varu a do vřící vody dám 3 nabíračky kuskusu a necháme ho tak asi 10 minut nabobtnat. Zamícháme, dám trošku olivového oleje, necháme nabobtnat. Napučený kuskus přidám pěkně do připraveného ovoce za zeleninou, do toho salátu. A už jsme tady. Áno, áno, tak. Tak to Kde je? jdete akorát. Budeme potřebovat trošku soli. Nepatrně tam přidám koreně a nebudu tam dávat už víc čili. A jednoduše dáme na talíř. Ak by som si to chcela doma pripraviť ja, všetky tie suroviny sú dostupné? Nic jiného nevařím, jenom to, co je dostupný. Navrch dáme ještě trošku čerstvého koriandru. No a ještě tam dáme trošku toho šťavelu navrch. No a Ideme asi chutnať. jdeme na to. Výborné. Může být? Za tohle by nás primář pochválil, ne? Určite. To je zdraví. Ten by si dal ešte raz. Vítajte, pán Židek, ja som Lapoš. Robím námahový test na bicykli. Je hodně namáhavej. A koľko budete vládať? Aha, dobře. Problémy nie sú. Ne, přidalo mi to zátěž. Hlava sa netočí. Tak prečo ste sa rozhodol, pán Židek? Kousek od Popradu už. Hej, no tak ešte máte čo točiť. Rozhodnul jsem se, že udělám jednoduchou věc, začnu teď tvrdě cvičit. No, máme ešte veľmi výborný tréning, to je Nordic Walking. Najdôležitejšie z toho v podstate je, aby to bola pravidelnosť toho tréningu. Čiže to je tých 4 až 5 razy, to je podľa štúdií nutnosť toho tréninku robiť, aby sme obnovovali a udržovali sociálny systém. 4x, 5x týdně teda. Týždenne. A kolik tak minut stačí ten Nordic Walking? 20 až 30 minút Denně stačí. denne. Pane doktore, jak jsem dopad? Dobre, tento stav pre vás je dobrý pre vašu bežný život a to, čo robíte. Tohle to je můj výsledek. To je váš To je výsledok. priebeh toho. No a k tomu patria aj tie Nordic Walkingové palice, ktorým sa vrátim. Aj k tomu tréningu s paličkami. Čiže ich treba vybrať, pán Židek. A pustiť sa do toho. A pustiť sa do toho a uvidíte za 2 mesiace, ako sa budete cítiť. Dobře. Takže já jdu zase vodům dál. Hej. Já vám díky za váš čas a za ošetření, vyšetření. Vám Takže- také zatím díky. Nech sa vám darí v kuchyni. Máte chlap, nejste doktor, vy jste sportovec, ne? Tak už nie. Tak já musím si vzít příklad. Tak zatím doby, vidíme se. Majte sa pekne. Dovi. Dovidenia. No teďko mě kam vedete teda zase? Teraz pôjdeme za dietnou sestrou, pani Havnákovou, keďže správna životospráva súvisí so žalúdkom, tak určite nám spolu niečo pripravíte. Vítajte. Jsem Jarda Žídek. Jste dietářka. Áno, dietná sestra. Co to je Vakuvel? Vakuvel je to podtlaková terapia, ktorá slúži na urýchlené spaľovanie tukov, formovanie postavy. Ježiš, to potřebuju. Proti celulitíde. Potřebuju. Tak paní dietologičko, to je váš obor, takže abych já nepotřeboval takovýhle přístroj, jakože teď už ho potřebuju, tak co proto musíme udělat? Zdravo sa stravovať. Nech sa páči, ja vás pozývam na prípravu nejakého zdravého jedla. Ale víte co? Jdeme ho udělat do bazénu, pojďte. Ale plavky si neberte, nebojte. Takže dost bylo teorie, jdeme k praxi.
Vy jste mi řekli, že jste se nahoře připravila pro mě kuřecí prsa se špenátem. Tak pojďte nám říct, jak se do toho pustíme, aby to bylo co nejjednodušší a nejrychlejší. Kuracie prsia si narežeme na porcie. Má to trošku naklepat, předpokládám, že tady máme Áno, kluci. jemne, nech sa Dobře. páči. Dobře, takže tam dáme co, sol, koreně, nebo? Jemne osolíme, áno. Soľ hlavne škodí pri srdcovo-cievnych ochoreniach a pri vysokom krvnom tlaku. Čierne korene s mierou nevadí. Na Slovensku mají rádi lidi pálivý jídla, takže třeba jakože čili, papričky, no pálivou papriku. Jak to vadí? Je to škodlivý, není to škodlivý? Pokiaľ človek nemá problém so žalúdkom, tak nie je škodlivé. Práve, že s mierou, všetko s mierou je zdravé. Takže máme tady česné kuřecí prsa, osolený, opepřený a teď nám dám ten špenát, hej? Áno, špenát obsahuje vitamíny ako sú ACEK, vápnik, železo a kyselinu šťavelovú, ktorá vlastne viaže vápnik, ktorý sa nám ľahšie vstrebáva do tela. Co vlastně teda je dneska zdravýho? Mäsa používame, ktoré obsahujú najmenej tuku a veľké množstvo bielkovín, kuracina, morčacina, chudé hovädzie mäso a chudé bravčové mäso. Olejový olej můžeme? To všichni říkají, že můžeme, že vlastně ty omega-3 mastné kyseliny tam jsou a tak, že to je ktoré OK. znižujú cholesterol No, a no. vlastne sa môžu používať aj ako tepelne na základy, aj do šalátov. Kedy jsou nejčastější dneska takovýhle choroby vlastně, abych to nazval civilizační? Najviac ľudí na Slovensku trpí problémami so srdiečkom, či už sú to infarkty alebo vysoký krvný tlak. Ďalšia vec sú to problémy so žalúdkom, samozrejme pankreasom a žlčníkom. A teď to budeme opejkat celou dobu, nebo jste říkal, že je lepší dusit, takže tam dáme... Podlejeme vodou a dusíme. Tak to já si na to vezmu na menší kastrule. A tak normálně na vodě to potom budeme vařit? Áno. My bychom spolu nebyli kámoši. A k tomu si připravíme teda zeleninový salát, hej? Keď si doprajeme mäso, tak by sme si mali vo veľkej miere dopriať aj zeleninku, ktorá je zdravá. A šalát ako taký nám znižuje hladinu cholesterolu, ktoré obsahuje napríklad kuracie prsia. Dobře, mám nakrájenou zeleninu. Jak to ochutíme? Citronovou šťavou. A trošku olejového oleje. Áno, by Štipku sme soli mohli. dáme. Áno. Takže normálně naliju na dřeřinka, zamíchám, na salát Ano. zamíchám. Já mám velmi rád, než takové paradajky, rajčiny a uhorky, tak já mám rád listový šalát, který vypadá tak bohatě, jako pěkně. Dneska prodávají takhle, si myslím, že pro diváky to je dobrá informace, aby nemuseli kupovat hlávku takového salátu, hlávku takového salátu, takového salátu. Si myslím, že tohle je dobrý mix. Takže podáváme s ryžou, tu jsme si už uvařili dopředu. Rýža je zdravá, pretože obsahuje škrob, malé množstvo bielkovín, vitamíny a minerálne látky. Já nejsem velký zastáncem rýže, ale koukám, že asi budu muset změnit svůj názor. Co omáčka? Jenom takovou politou přírodní šťávou hotovo? Tak je to najzdravšie. To já jsem prostě takový zastánce toho, že já všude dělám nějakou omáčku. Já bych asi teda nemohl vařit v nemocnici. Takže jídlo máme hotový, jdeme to ochutnat. Co? Vynikajúce. Hej, Áno. ale jo. Zdravé a chutné. Dietní strava se dá připravit dobře, ale já mám pro vás jiný tahák. Já vám připravím cviklovou tortu, tak jsem zvědavý, jak to dopadne. Tak teraz sme u jakýho pramene? Teraz sa nachádzame u prameňa Jozef. Je to prírodný liečivý prameň. No tak, ochutnajte. Obsahuje veľmi veľa magnézia, vápnika, ale takisto aj litium, ktorý je veľmi dobrý na nervy. A takisto má výborné tráviace schopnosti. V obci Vyšné Ružbachy je 14 prameňov. No, tak podám si ešte trochu, Dajte si. ale... Ináč je veľmi dobré vypiť aj 2 litre denne. Ja ho pijem pravidelne. 2 litry Josefa. Áno. Josefe, na Áno, zdraví. Na zdravie. No tak pokračujeme dál. Co Môžeme ešte ísť ukážete ďalej. dalšího? Pôjdeme si pozrieť Biely dom. Je to centrum takého spoločenského a kultúrneho diania tuto vo Vyšných Ružbachoch. Tak ideme do ďalej. Bílého domu. Tento Biely dom dal postaviť grof Zámojský, to je poľský šľachtic, ktorý bol posledným majiteľom a zamiloval sa do španielskej princeznej Izabely de Bourbon, ktorá bola veľmi bohatá a vlastne celé veno, ktoré mala, bolo investované tu vo Vyšných Ružbachoch.
No a tady ty domčeky takový, jsou tady co? To sú švajčiarske domčeky, ktoré dal postaviť tiež grof Zámojský. Ten grof Zámořský tady veľa spravil teda. Veľa, určite. Tak jdeme dál. Ešte dobre, že máme paličky. No, zaplať pánbu. A jsem tady. Aj. Urá. Toto je prírodne vytvorený vodopád. Voda vyteká z prírodného travertinového jazierka Kráter. Tady se dá koupat normálně v létě? No, v lete sa tu ľudia kúpu, ochladzujú sa. Hej, mě by to zlákalo, no. No. Tak přejdeme teda dál. Tak tady to máme to Travertínový jazero nebo kráter. Je to prírodný útvar, ktorý je zákonom chránený, keďže je jediný takýto na Slovensku. Časť v Vyšných Ružbách je na takýchto travertínových kopách. Kráter vznikol prepadnutím týchto travertínových kôp, čiže tými kavernami sa prepadla a tu vytryskla voda. Tak jsme se propracovali k jedný ze soch a tady vlastně je hodně těch soch, sousoší, tady je nějaký celý sympózium v Vyšných Ružbachách. Áno, vo Vyšných Ružbachoch je druhé najstaršie sympózium na svete. A v areáli na začiatku je nejakých 104 sôch a zase tuto, v tomto areáli je ďalších 30. Všetky sochy sú z travertinového kameňa a sú umiestnené v oblasti, kde sa ťažil kameň, v tom kameňolome. Vy toho víte veľa o Ružbachoch. No, dosť. Máte ráda Ružbachy? Je to môj rodný kraj a mám v ňom zaľúbenie. Mám tu svoje srdce aj dušu. Tak teď vám udělám takový zvláštní dort. Základ vychází z tradičního amerického mrkvového dortu, ale já jsem zaměnil mrkvu za cviklu, protože cvikla je velmi zdravá. Do vajec přidáme 250 gramů cukru a důkladně vyšľaháme. Přelejeme do mísy. Přidáme 60 gramů hladké mouky, lžičku prášku do pečiva, promícháme, no a připravíme si mandle. Mandle kupte klidně už plátkované, abyste je doma nemuseli loupat. Trošku je přesekáme ještě, zase smícháme. Nastrouháme kůru důkladně omytého citrónu, ani ne celého, jen tak, abych to ovonil z pomeranče, zase důkladně omytého. Mačkám šťávu z půlky citrónu. Na ovonění přidáme trošku rumu a na hrubo nastrouhanou cviklu, zhruba tak asi 300-350 gramů. Zase důkladně promícháme. Máme takhle vymazanou formu a vlastně směs na tortu dáme péct na 180 stupňů 50 až 60 minut. A teď si připravíme cviklový kompot k tortě. Trošku hnědýho cukru, který si dáme do kastrůlku a necháme skaramelizovat. Nakrájím si cviklu na měsíčky. Jednu celou skořici, tu hodím klidně do karamelu, se pěkně zahřeje a uvolní se její vůně. Přidáme citron, trošku rumu, trošku vody a mezi tím, co se bude odvařovat, tak do něj propasíruju mražené maliny. Vložíme nakrájený cvikle, přiklopíme a budeme pomalinku vařit, až bude cvikla měkká, zhruba tak asi 20 minut. Přidám si asi tak 200 gramů cukru moučky, přidám citronovou šťávu, přidáme kapičku rumu. Takže krustu mám připravenou, už jenom nalejt na dort. Torta se mi ještě peče, cvikla se vaří. Já jdu relaxovat do bazénu. Tak znovu sa vidíme, pán Židek. No ale... Koniec dobrý, všetko dobré, Adam. No určitě, bylo to super, jsem se tady krásně vyrelaxoval. Keď máme urobiť nejaké odporúčania, tak takéto základné pre vás je, že by ste mal mať pravidelnú fyzickú aktivitu, hovoríme tomu trénink. Hej, ale co mě nejvíc uchvátilo, tak to, jak jste řekla, ten Nordic Walking. Jsme tady s paní Martinkou oběhli, myslím si, že kus v Ružbách a že to bylo velmi pěkný a zajímavý. Tak dobrou chuť. Dobrú chuť. Co říkáte na cviklovou tortu? Je fakt výborná. Keby som nevedela, že je tam cvikla, tak by som asi neuhádla. Takže? Skutočne výborná. Je to fakt nebíčko v papuľke. Hej, díky. To určite. Takže je třeba se nad sebou taky někdy zamyslet a i dobrou stravou, a i pohybem si dopřát o něco plnohodnotnější život. Já se nad tím určitě zamyslím a
Za rok uvidíte, že budu jak sportovec.